Zdravím vás znova po týdnu. Chtěl bych vám všem poděkovat, co jste nám posílali videa a hlavně pogratulovat vítězům, co vyhráli permice na další sezonu VK Dukla Liberec. Bylo to moc fajn sledovat, jak jste makali, jak to nebylo jednoduchý a moc vám děkuju. Tento týden rozjedeme novou soutěž, která bude taková, že nebudou vůbec žádné otázky, ale budete soupeřit proti svým oblíbeným hráčům z extraligy. Hráči i nadále budou využívat abecedu k tomu, aby odcvičili jméno v co nejrychlejším čase. Mojím úkolem bude vytvořit video s hráčovým jménem a porazit jeho čas. Kdo první pošle video s nejrychlejším časem, ten vyhrává. Co je důležité? Zkus si zasportovat se svým hráčem, zkus je porazit, pošli nám pěkný videa, možná můžeš něco třeba vyhrát a hlavně zůstaň doma.